Dámy a pánové, představuji vám zatím asi nejvíc žirácký set, který jsem si tady v Dark Souls 2 našel. Ha! Říkám mu Double Bitch Power. Yeah! Na ten levej bitch sice nemám statistiky, nemám na to dexteritu, ale to vypadá tak retardovaně, že to absolutně žeru. Každopádně zdravím další části naší Let's Play série na hru Dark Souls. Teď by měla přijít ta část Prepare to fucking die edition, já prostě mám z té jedničky totálně zafixovaný a po každý mám úplně zásek, abych to vůbec neřekl a potom takovou chvilku trvá, než vůbec můj mozek začne znovu pracovat. No dobře, tak jo, podíváme se, co jsme tady teďko, co vlastně teďko chci udělat, co udělám a co vás teďko bude čekat. Našel jsem si tady Drangleic Sword, ne že by byl nějak dobrý, takže já se vrátím zpátky ke svému Greatswordu, to je jasný. Takže já bych si vzal do jedné ruky bitch a do druhé Greatsword. To je tak kretenský, že to jdu udělat. Tak, teď mám sice, jo moment, já sundám tohle, nechám si tady tu svoji Brigand Armor, dokonce jsem si ji dal na plus 3, protože jsem neměl co dělat s tím, s Titanitem. A mám Drangleic Gauntlets a Drangleic Leggings, který jsem našel v díře za Pursurem, jak jste mi napsali, takže díky moc za to, protože bych to možná asi nenašel bez toho. A pak je tady ještě i tahle Drangleická zbroj, váží 14 kg, ale vypadá v tom setu potom ta moje postava celkem jako pěkně, no. Myslím, že nějaká postava z traileru to snad měla tohle, nebo já už nevím, je to možný, ale tak jo. Tak, nicméně, co jsem vám teďko na začátku chtěl říct a doporučuji si teďko stlumit repráky, tak našel jsem konečně ten taunt Praise the Sun a nález vypadal asi takhle. Já vím, to nadšení se prostě nedá zakrýt, tak povím, teďko budu takhle švihat a takhle sekat. To musím vyzkoušet. Nicméně v dnešní epizodě, já se podívám, jestli nemám dost duší na upgrade, protože jestli ne, tak těch 13 500 určitě zase skončí v nějaký jámě během pár sekund, minut. Wow! Tak to je docela těsný, tak co si vylepšíme? 30 síly, 18 dexterity, já už nevím, do čeho jsem teďko šel, ale tak ty životy se asi, nebo dáme adaptabilitu, asi teďko dám trošku adaptability, protože adaptabilita je určitě dobrá, ať dělá, co dělá. Tak, já jsem furt ještě v nemrtvý formě, na to sere pes. Nicméně teďko bych vás chtěl upozornit, nebo respektive asi, myslím, že je fér říct, že za prvý tato epizodka bude o trošku kratší, než ta asi normální Dark Souls zvyklý. Je to kvůli tomu, že teď nemám tolik času, potřebuju to ne natočit rychle, ale vlastně mám času dost takhle, ale nemám místo na disku, kvůli tomu, že tam teď mám takový tuny milf porna, že mám asi posledních nějakých 150 giga a vzhledem k tomu, jak Fraps dělá velký soubory, tak to vystačí na 30, maximálně 40 minut a pak to křupne. Jinak, mezi tím, co jsem nenahrával, tak jsem si trošku prošel tady tu lokaci, jenom jsem tady farmil nooby, kretartky a podobně, co tady byl Jabba, jasně, toho jsme vyklepli. No a v dnešní epizodě se pokusíme sejmout teda, jak ona se jmenuje? Sirena? Ne, Sirena ne, to není ono. Medúza, to je to správný slovo, já jsem tady zrovna ještě musel udělat střih kvůli tomu, že jsem zjistil, že doopravdy mám málo času, ještě tady se samozřejmě tady někdo začal dělat bordel a podobně, takže mi trošku připomněl to, že to vážně musím urychlit. Promluvím si s Lukatiel, abychom zjistili, jak jsme na tom. Ne, ty nejsi vůbec žádná přítěž, miláčku, jsme v pohodě, ty jsi mi pomáhala a podobně. Co to je? Ring of Steel Protection plus 1, to není dobrý. Teda, to je kurva dobrý, co to říkám. Tak, podívám se, co to je. A tady možná, já myslím, že už jsem ho možná i měl, akorát, že tohle jste... Ne, tak tenhle jsem se neměl. Tenhle zvyšuje fyzickou obranu, což je dobrý, akorát, že já nevím místo kterého. Tenhle zvyšuje poškození, to se mi hodí k tomu mýmu YOLO dvojručkovýmu stylu. Jinak nasadil jsem si tenhle prsten, který zvyšuje počet duší, který padají z animáků, což je pro ten můj židácký farmářský způsob dobrý, a jinak tadyhle ten, no možná, že tenhle bych mohl upustit. Když si tady discardnu ten whip, tak místo něj, že bych si dal Ring of Steel Protection. 68% a budu mít ještě i obranu fyzickou zvýšenou, tak to je dobrý, tak to necháme takhle, tak pardon, neuvidíte bitch, ale ono to stejně je taková jenom kokotina, ale je to zábavná kokotina, tak tamhle dolů tutově neskáču. Dobře. Tak se podíváme, co tady teda čeká. Mělo by to být jakože celý úplně komplex. To znamená, že mi to komplexně natrhne prdel v překladu. Co to do prdele je? Ajajajajajajajaj. Hoši bez hlavičky, jo. To není pěkný. Ty krávo, takový kombo. To jsou nějaký asi asasíni, hašašíni, co to tady na mě běhá. Já už jsem jich pár potkal a myslím, že... Ne, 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 to je poison, to je do prdele. Já jsem věděl, že to přesně bude určitě pojistnutý šlap, tyjo, oni házejí furt kudly, dokonce i několik za sebou, to ani já neumím. Tak ne, další kombo nepotřebuju, pojď Shreku, pojď zkus si své šance, no vidíš to.
Tak já místo toho použiju tady live jam, kde jich mám asi trošku víc. Jo, jsem si nakupoval. Tak hodíme to na sebe, ono to zdrží ten poison a já se tím pak doléčím. Dáme si dva na sebe klidně, takhle, ještě jeden. No. Sakra, doufám, že jsem za tu dobu nezapomněl ovládání, protože to je tady trošku kritický. Není tady žádná skrytá chodba, tady to je takový nápadný extrémně. Asi ne. Cože? No tak dobře, no ok, už to nebudu zkoušet. Ajajajajaj, co to je? Jako tohle kolo, to je jasný, to tady pohání ten systém, ale má elektrický kopí? To vypadá jak z Hvězdných válek, z toho, jak to bylo útok klonů, nebo jak tam byl ten generál Grievous, jak s ním bojoval Obi-Wan Kenobi a tyhle ty chlapci tam na ně naběhli. No ty krásu, to je pěkný. Jo, on má jestu svatský, dobrý no. Takže to je takový jakože humanoid. Jo, chápu, že tady někdo je ze strany celý nadržený, mi tady propenetrovat prdel. Jo, jinak ty Drangleic boty, když se na ně podíváte, tak mě se strašně líbí, protože mají takovou zajímavou podrážku, takovou jakože širokou a mě to extrémně rajcuje. Ou, to jsou fakt skurvený akrobati tyhle manekýni, já myslím, že to jsou manekýni. Myslím, že to jsou takový zabijáci a měla by z nich padat i... Měla by z nich padat i přilba, nebo ne přilba, ale maska, taková ta bílá, v podstatě ta maska, ta, kterou mám v náhledovém obrázku na každej sudej pár Dark Souls. Vlastně ta bílá vlastně. Ale oni museli ty hlavy uříznout, nebo tu masku dokonce snad udělat v nějakým jiném stylu. Kvůli tomu, že ty tvůrci té hry dostali na tu masku snad copyright, myslím. Kvůli tomu, že podobná byla v Narutovi, myslím. Myslím, že to takhle, někde jsem to čet, že to bylo možná kvůli autorským právům, možná ne, nevím jistě, nehledal jsem o tom už potom další informace, ale jestli to je kvůli tomu, že to bylo jako, že ta maska byla v Narutovi, tak kvůli tomu ji nedali takhle do té hry, nebo ji sem teda dali, ale je upravená, vypadá jako vizuálně jinak, než na tom obrázku, který mám, tak to jsou vážně retardci, to je fakt jako, že jo, Naruta zvládám, ale tohle to je hovadina. Tak, počkej, co tu máme? Jo, tohle je nějak, tady bude truhlož. Ty vole, přestaň do mě, on do mě střelí, že jo, to jsem tady na hovno. A tak zkusíme, jestli to není hlavně mimik, protože to by vážně za tu snahu nestálo. Ne, dobrý. Tak to bude určitě nějaký skvělý loop, kvůli kterýmu se vyplatí tady dostat ty šipky do sebe. Tak pojď, teď to rychle seber. No, Pike. No ne, dostal jsem Pike za takovou snahu, kurva. Teďko s ním dobiju svět. Ty vole, to jsou zase dropy. Tak to nebyla past, ale dostal jsem v podstatě úplný hovno, protože Pike, pokud vím, tak ten bude akorát totálně k ničemu. Kde je Pike? No tak, tady, jo. I když ono to možná nebude zase tak špatný na někoho, i když v této fázi hry bych řekl, že i kdybych hrál na Dexteritu, tak už bych měl zajímavý umístění těla, zase tady někdo chodí skrze zdi, vyčí tři jední skurvení, to takhle, jako si na mě nepřijete. A pojď. Pojď, zkus to. Zkus ty shakey. No tak. Nenutně tě probodnout ze zadu, kamaráde. No a to stejně neudělám, protože mě to prostě na té PC verzi nejde. Když jsem to hrál na ovladači, tak vidíš, co mi to ještě celkem šlo. Teď bude past, jo? Ty vole! Já jsem viděl to tlačítko, ale na poslední chvíli, předtím, než jsem na ně šlápnul, tady hajzl bude čekat ještě za sloupem, aby mě mohl zabodnout. Ty vyhoši, vy jste fakt kreténi. Nejenom, že nemáte palici, to je ještě... Hele, manekín mask. To je ona? Musím mít, jestli to je to, co to je. Počkej. Jo, je. Ukáž? No, vidíš to. No, vypadám spíš jako... vypadám spíš jako Corey Taylor ze Slipknotu, než to, co mám na náhledovém obrázku, no. Takže o tomhle s tom mluvím. Tohle museli změnit, ten design té masky. Pravděpodobně kvůli copyrightu. A teď zase mám přes 70% kvůli tomu. Tak já si sundám rukavice a dám tam nějaký testy třeba. No, tak to je teda extrémně hnusný. Ale tak, dá se to. Mám ten? Mám tu váhu? Mám tu váhu. To je důležitý. Tak, tady by někde mělo být. Ty krávo, Beamfire! To je ono. Jinak říkám, tady by někde mělo být kvůli tomu, že tuhle tu část už znám. Já jsem si na ní mrknul kvůli tomu bossovi, protože jsem slyšel, že je to fakt strašná svině. Takže se omlouvám, ale co se stane, nebo co se stane v této tý části, nevím co se stane, nevím kolikrát chcípnu a podobně, ale vím co asi tak leží přede mnou, takže jenom abyste věděli, abyste nebyli zklamaný a pokud jste, tak se omlouvám. Je to exkluzivně pro tuhle tu epizodu, kvůli tomu, že bych se jinak asi extrémně trápil, což byste určitě rádi viděli, ale dle mýho názoru by to nebylo takhle zábavný, protože by to nebyl ten druh trápení, který by byl vtipný, takový super rage. Já jsem vážně s tím nějaký totálně vymatlaný s tím velkým mečem. Pojď! No, ty vole, mě nezbyla stamina? Jsi vážně kokos. No. Tak jo, tady to zatím znám to rozpoložení jaksi. Jinak tady tohle by se mělo zapálit, že jo.
Jo, to jsem se měl zapálit kvůli tomu, že ne, já teď nevím, jak se to přepíná. Jo, už to mám. Palíme pochodeň, vezmeme ji do pracky, zatímco tady ten obrovský obouručák si necháme zabodávat do ramena, s tím nemám žádný problém. A tady by to mělo jít zapálit, že jo, jo. Na tohle z toho vážně nevím, jak bych jinak přišel, i když ona je k tomu takováhle pěkná cestička, ale když nemáte tu pochodeň v ruce, tak myslím, že se vám to neukáže vůbec, takže to je jako vážně sviňárna. No a ono jde o to, že ono se to celý sežehne a potom během toho boss fightu, protože jinak ten boss fight je kompletně v kyselině. Prostě tam normálně si tam plavete ve sračkách, totální poison a prostě to chcípnete mnohem dřív, to vás zabije ten poison dřív, než vůbec jako ona vám něco udělá, takže... Tohle to je jakože jedna legitimní cesta, jak si to mnohem, jak si to v podstatě usnadnit, jak ten boss fight vůbec udělat, udělatelný. Zajímavý, že jo? Takže tak. No, co pak tu máme? Jo, kurva, Danátku, já půjdu. Obě dvě cesty vypadají lákavě a když říkám lákavě, tak tím myslím, že v obou dvou by mi určitě někdo rád trošku podráždil moje rektální otvory. Do prdele. Tak někdy je zabiju na jednu ránu. Co to bylo do hajzlu? Ukaž. Opatrně. Jo takhle. Au, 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 au. Letí ke mně nějaký ohníček, nějaká pusinka ohnivá, akorát že... Normálně bych ji chytil takovýho francouzáka vzdušného, jenže tenhle ten by mi jakože vážně odpálil koule až na Mars, na oběžnou dráhu a potom mi zase strhnul zpátky. A vy šlapky. Oni tyhle ty ženský vypadají celkem jakože... Ty krávo! O tom mluvím, oni... A ona se napojznovala. Tak teďko budu koukat jak pomalu, ale jistě umře. No tak. No vidíš to. Já věděl, že to zvládneš, miláčku. Ha! Tak, tudy má dál. Co pak tu ještě máme za překvapení? O, dalšího chlapka z jezdných válek, tak pojď. S tím štítem. S tím štítem je to celkem nepříjemný, ale ono nějak extra nevyužívá, takže v pohodě, nemám s tím... Do prdele! Ty jsi vážně šílená šlapka, tyhle pyromancerky mě vážně... Superový cecky, to jako rozhodně jo a podobně, tady chodí v podstatě skoro nahoře bez. No tak ne, úplně, ale tak jako je to blí, je to brzo, vy můžete vidět dostatek obsahu na to, aby z toho měl někdo. Ty vole, kdo to je? Aha. Ty jej! Ty svíňáku, ty svíňáku! Ty máš tenhle srp, co měli ty půjčové předtím, akorát že ty ho máš asi na nějakým vyšším levelu, na nějaký astrální úrovně, kurva, kurva, kurva. Tak pojď, napij se. Výborně. Jsem nečekal, že tady teda bude tenhle červený kretének, na toho jsem předtím nenarazil. Prdele! Pojď, baby. No tak! Jsi vážně... Nech si dát přes... Ty, on mi dá, on mi dá, on mi dá? Já říkám, nech si dát přes držku, ale on dá mě, to prdele! Utíkej, utíkej, utíkej. Logni si, to je ono. Tak, otoč se a teď ho skopu ze schodu. Mám strategickou po... Mám teďko převýšení. No vidíš, kolik je za něj. To se teda moc nepředali za to, že mi tady takhle surově rozmátil ksindl. Nevím, jestli tady něco bude, maximálně tak, no samozřejmě poison, ten už tady čeká podobně, ale jinak asi nic, nebo tady možná? Už, no já jsem si říkal, že to vypadá na secret zeď, to jo? No bez vás, dostanu další beamfire, děkuju mnohokrát, ty kráso, asi tak 5 metrů od toho původního, to jsem vážně potřeboval, ale tak nebudu si stěžovat. Nebudu si stěžovat, je to dobrý, aspoň mám teďko... Tady je, myslím, že pode mnou, tamhle ten druhý beamfire, tamhle to svítí a tady pode mnou by měl být vstup k tomu bossovi, myslím. A měl by tam být někde i ten summon sign na tu Lukaty, jel. Já nevím, jestli si ji mám přivolat, nebo nemám. Ten boss fight určitě zvládnu, to jako jo, ale jestli si ji mám přivolat kvůli tomu, aby prostě tam se mnou byla, no. A dostanu méně duší, tak to ne, to si to ne, to jo. Petrified something. To je to, co může být použitý k něčemu později, jo, ale nikdo mi neřekne k čemu. Tohle je určitě naplněný totálně poisonem. Samozřejmě, ale ne, hřípci ne. Tady ještě budou určitě prdět a smrdět, no jasně, já si myslím. To je od nich fakt luxusní, že mi tady dávají takovouhle úplnou poisonovou oázu, ty krávo. A tady, to je plynová hra tohle. No jo, tak to jsme měli vymlácený. Co z nich vůbec padá? Life Gem, no tak to je vážně super, to je. Už jenom kvůli tomu bych se nechal dobrovolně tady napojiznit. Nejsi ještě náhodou Mimi? No děláš si kozy? Ty tady ale fakt nechutnej v té druhé hře ten Mimik. Jako v prvním Dark Souls ještě celkem v pohodě, ale tady v té dvojce to je fakt, to je síla. Co, počkej, co to mám? Workhook?
Pracovní hák, ty vole, no to snad není pravda. A můžu s ním dokonce i two-handovat, no tak to je super. Hele, já s ním půjdu na ten boss fight. Já si nedělám prdel. Teď jsem dodat Pharos Lockstone, ono to od někud asi hádám odsaje ten jed, daj do týhle jakože do tohohle z toho bazénku, z nějaký lokace, kam bych se předtím, kam bych se jinak potřeboval dostat, tak ono to odsaje ten jed a budu mít klídek, tak jo. No tak jdeme někoho zvorghookovat, jo. Tyjo, ty jsi děvky, já jim to pořádně zaháknu na strategický místa a pověsím jim tímhle hákem koule na prů. A doha je. Jsem zapomněl, že tady řeknu muset vymlátit tyhle z ty chlapce regulérní. To moment. Se přepnu do... Kde je ten můj sekretář, seš? Pojď, baby. Tak, já to vymlátím a pak půjdeme s tím warghookem na bose, abyste neřekli, že když teda tohle tu část znám, jakože už předem, tak abyste neřekli, že to... nějaký super jednoduchý, tak ho vezmeme warghookem, který bude dát asi tak 30 damage na zásah místo tady vydatných 500. Takže to bude super. Ona se zabila nebo? Tohle je fakt nusný. Moment, já tě jenom probodnu, slečno. Hodná holka. Tohle sakra, ten výstřih. Mě tady totálně ničí pozornost u týhle hry. Tamhle by měl být asi ten summon sign na tu Lucatiel, myslím, že někde přímo tady v tom bazénku. Už vypuštěným teda naštěstí. Wow, dva naraz, jo? Zkusíme, co zvládnete, kluci, do prdele, to byla řečnická, no, blin, no to se jenom tak říká, to není jako, že bych to řekl a hnedka bych si úplně totálně tady na sebe posadil ceduly z vánok análnímu znásilnění, pojď sem. No tak, dej mu to, no tak, ještě tomu druhému, takhle, ještě, no, do prdele, jak jsem mu mohl minout, cool, barbarole, 100% bez problémů, easy, easy, easy souls 2. To bylo jednoduchý, co si tady vůbec oni myslejí. Tak tady máme jakýho totálně rozežraného neboštíka Poisonstone. To je ten kámen, který si pak můžeme dát skrze toho McDuffina, toho kováře, aby nám... To jsem ještě nekoukal na ty upgrady, ale já nemám ten Ember. Protože potom bych si mohl udělat třeba plamenou dvojručku, nebo otrávenou dvojručku. Ono to sníží to základní poškození, ale dá tomu ten ohnivý efekt a možná, že to třeba potom ve finálním součtu dává víc, nevím. Tak, podíváme se na Meduzu. Jak to s ní vypadá, tady warghook, jí tady zaháknu za tu, ona vlastně má tu hlavu, že jí drží v ruce, že jo, jako správná medúza, si s ní chodí, tak já bych jí ten hák mohl zaháknout za tu hlavu a tahat to tady popokojit. Skvělý. Tak se ukáž, on je tady poison jenom takhle, ale ty vole. Tak uvidíme, co zvládnem s warghookem, ty krávo, asi velký hovno. Děláš si za mě... Dobře, na tohle to jsem nebe, teď jsem roloval totálně kreténsky, její útoky vážně neznám, takže na toho bose jsem nešel, no tak to je super, skvělý, cool. Tak jak se ti líbí pořádný pecičky pěstma, co ty čuzo, ty 60 poškození, to je drsný na to, že to jsou normální pěsti tady jenom v ocelových rukavicích, tak to tady vážně to úplně stupňujem na novej level, pojď baby. Měl jsem teďko pokaždý z nějakého neznámého důvodu, pokaždý hrozně nízký snímky za sekundu a nevím vůbec proč. Ale snad už to teďko bude v pohodě, protože já mám takový pocit, že to bylo kvůli tomu, že mám už málo místa na disku, jak jsem... Ty vole, co to bylo? To by to až mě hrabe, že jo? Ne! Sorry, sorry, já jsem to vůbec tak nemyslel, ženská! No a já jsem zapomněl, že ona je vlastně... Ajajajajajajaj, tohle je ženský problém, tohle je ženský problém. Do prdele. Nahodil jsem si znova humanitu, zkontroloval jsem fraps, promazal jsem si trošku disk, takže teď už by měly být snímky jak? Měly by být snímky v pohodě, tenhle boss fight by měl být v pohodě, mělo by to být kostě úplně všechno růžový, sluníčkový, poníkový, o to prdele, co to? No tak tohle se rozhodně nebude sluníčkový, tak pojď. Ukaž, co umíš, no vlastně to už jsme viděli, že jo, ale teďko zvláštně, jsem chtěl vědět, co zvládne moje dvojručka, nejsem zklamaný, co to děláš? Jo, jasně, výbuch. Teď bude, takový skok po té svý hlavě, ty krásno, tomu znamená, tohle to je nový přísloví, ztratit hlavu a potom skočit po ní, ale já s tou maskou vypadám fakt jak úplná bondážistka, protože furt mám sice odhalený ty ramena, to jo, ale takhle s tou maskou přes tu palicu, to je úplně nový styl, ne, ne, vado, co to je za bodání, to ještě jsem zavěhnul tomu poslednímu, to už by mohla být smrt, jinak v pohodě, pojď, tak, nedělej to znova, jo, dobrý, byl to zásah, ne, ona má fakt dosah s tím kopím, to je problém u týhle z tý čůzy, protože... ne, do toho poisonu, ne! To je blbý, ty vado, ona mě snad dá. Já dostávám fakt přes držku. Ona vůbec mi nedá pokoj, ta svině.
To je strašný s ní. No jasně, poison. Jo, já jsem to prostě musel vzít takhle okolo, víš co, tu. Pojď, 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 já ji musím zabít dřív, než ona udělá tohle to samý se mnou. Ne! To rubní, rubní! Ještě jednou! Tak, a teď se hýlni! Kurva, do prdele! Je to Victory? Počkej! Když ona chcípla, tak vyhrál jsem nebo jsem to projel a musím to jít znovu. To je teďko docela důležitá otázka, protože tohle byla kurevsky vypjatá situace a... Tohle jste snad pop... jestli tohle... Ne, tohle minimálně remíza tohle to musela být, protože to je ojedinělá situace v Dark Souls, že... Ukáž. No to si děláš prdel. Tak tohle to teda není vůbec fér, no ale tak co se dá dělat, vlezem tam znova. Tak dobře, předtím jsi vyhrála, jenom kvůli takový náhodě, ty čuzo, protože tohle to... Zabil jsem tě, teď ona se už rozpadla. Takže tohle to mělo být moje vítězství a ty jsi mi to úplně skurvila. Takže teďko samozřejmě budeš pikat za své zločiny, ty čupko zelená. Pojď, baby. Ty vole, to jsem nevěděl, že to umíš takhle protáčet. Miláčku, ty bys byla vážně dobrá svisavačem, bych tě postavil do obyváku, tak aby se párkrát otočila. Ještě s tím tvým dosahem a všechno, no a bylo by to úplně všude vyluxováno, ani smítko by nezbylo. No, to bylo dobrý. Ještě. Jo, to vyhejbání už by celkem šlo, ne, že bych to chtěl zakřiknout, tak cípnout během pár sekund. Takhle dobrý, pojď dvakrát. No, to bylo slušný, už jenom půlka, už ti to utíká. Ne. Prdele, jak mě tohle se zase trefilo, tam magie, to je takový cheating. Věcičky, které prolítávají skrz, nevíte ani kam přesně mířej, pojď. Dáme dvojku, dáme trojku. No, už jde na finální ránu, No, já jsem myslel, že tenhle boss bude jakože vážně jednoduchý a ono to nebylo těžký, jako když na to teďko takhle koukám, to vůbec ne. Ta mysla to je jedna z těch, ty vole, já jsem zapomněl, že já jsem nechal za tou mlhou a oni teď přijdou a... To by byla prdel, kdyby mě teďko kuchnuli úplně obyčejný animáci po boss fightu, co? Kdybych měl třeba málo... Ty vole, já ani nepotřebuji málo životu, já tady vážně chcípnu! Ach jo, to je ten můj YOLO styl s tou dvojručkou, tady nemám žádný krytí a všechno. Tak, Silverback Shield, Tak mluvíme o krytí a hádejte, co jsem zrovna dostal. Tohle nebudu potřebovat, nic z toho nebudu potřebovat, nebudu potřebovat ničí pomoc, žádný rady a podobně. Ale tak aspoň jsme si s tímhle bossem vyhráli, že jo, když jsem tuhle lokalitu teda už znal jakože předem, tak doufám, že jste aspoň se teďko pobavili u toho, jak já jsem to tady failoval, nejdřív s hákem, potom ještě s normálně pěstma, no a teďko to je vlastně, nevím jestli, já mám teďko těch záběrů víc, takže nevím kolik jste z toho viděli, protože něco jsem určitě vystříhal, nějaký opravdu totálně tragédie, navíc jsem ještě měl problém s tím, že jsem měl prostě plný disk, no a Fraps už nahrával asi tak na 10 snímků za sekundu. No a potom, když to začalo být vážně vypjatý, tak na 5 snímků za sekundu a to jako to si zkuste, protože to je vážně potom totální plynulost to hra. To zdá se mi to nebude to tady trošku světlejší. Ne, to se mi jenom zdálo, rozhodně to tady není ani o trochu světlejší. Kam to kurva jdu? Takovýhle. Nice. Tak tohle to je drsný, tady jsou schody. Iron Keep. Ale ne, já jsem viděl jako soupisku bossů jména a tady by měl být asi teda ten Old Iron King a Smelter Demon a četl jsem, že ten Smelter Demon je snad možná jako v top trojce nejhorších bossů v celý Dark Souls 2, jako nejtěžších. Takže se vážně těším, protože mám vysoké očekávání na toho mamrda, jestli má takovouhle pověst. No nic no. Tak já jsem tuhle epizodku udělal trošku kratší, sice bych už tady asi mohl skončit, už když už jsme se dostali do nové lokace a sejmili jsme jednu velkou zelenou trávící čůzu. Jakože mi to teda zabralo díl, než jsem čekal ještě s těma problémama s tím frapsem. Já jsem si chtěl dát level, že jo, mám nějaký duše. Nevím, ale mohl bych nějaký skonzumovat. Myslím nějaký ty lord, protože ty, který nebudu asi potřebovat. A z Dragon Ridera už asi už nevyrobím nic, co bych chtěl, takže můžu dostat nějaký ty duše, že jo. Kolik to bude 6000, tak to by mělo stačit na dva levely, tak ty zbylý si nechám. Jen tak pro prdel, abych měl tu sbírku těch duší, že jo. Chápete určitě moje motivace a není to vůbec divný se tady schraňovat takovýhle věci. Dáme životy, chtěl jsem jít se do té adaptability, ale když vidím, jak dostávám s tím svým zasraným YOLO stylem s tou dvojručkou, já jsem fakt hrozný, kurva. Já bych to mohl hrát hezky opatrně a bezpečně, všechno by bylo v pořádku a byly by to, jak jsem říkal, samý duhy a poníci. Ne! Já musím mít v lehký zbroji, takže dostávám totálně přes hubu, ale tak zase na druhou stranu je potom hezký územím.
Počkej, tady jsou nějaký věci, že jo, ale... No tohle nevypadá moc jakože stabilně. Ty krávo, požere životy, aha, Tak to nevím, jestli asi budu potřebovat nějaký láva volk, něco, nějaký bodky s ochranou proti tady tomu žeroucímu plameni, stejně jako byli v prvním díle na tu lokaci v té lávě. Ale musím uznat, že jak vidíte, tak není žádný pokles snímku za sekundu, i když je tady všude láva, na rozdíl od prvního dílu, kde to bylo naprosto tragický, tyjo, vážně. Tam ta Lost Isolith lokace, ta byla totálně v prdeli, tak tady máme. Wow! Rytíři, aha, neříkej mi, že má katánu. Rytíři nemají takhle katánu. No, ale asi fakt má, do prdele. Tak to je super, jak aspoň je to originální. Mají normální zbroje, jak středověký rytíři, ale běhají tady jak samurajové a krájí mě na kousíčky s katánu. To je super. Jirka Babica, určitě by tomu se to líbilo. To tady ještě sakra problém. Nic, vstup do lávy, takže tam asi bych nechtěl, to by nebyla moje oblíbená kratochvíle se tam trošku smočit prdel. Tak jo. Ťuk ťuk, někdo doma? Doufám, že máte chvilku času, aby jsme si promluvili o našem Ježíši spasiteli, vy mamrdi. Tak jo, další katánista. Dobrý je, že je dostanu takhle na dvě rány. Že jako nemají moc životů, ale jsou hbitý, to se jim musí nechat. Že jo, ty svině. Já bych ti to nejradši nenechal, ale tak... Když říkám, že musí, tak musí. Dobrý. Aha, tady někdo takhle skápnul pod ohněm. Já nevím, jestli se mi podaří ho vybrat předtím, než uhořím. To je asi tak nastavený, že... Oh, oh, oh! Ty krávo, ale už jsem to skoro měl. Počkat ještě. Má to nějaký intervaly, nebo to... No, vypadá to, že to proudí furt. Já tady uvořím. Mám to, dobrý. Iron key. Super. Tak mám nějaký klíček. Železnej dokonce, to je super. Nevím, co s ním ještě budu dělat. Asi si ho strčím do prdele nebo něco, ale... Aha. Tak pojď. No, ještě druhou. To 770 duší s tím mým prstenem. Já myslím, že ten prsten to zvyšuje o nějakých 10, 15, možná 20%, nevím přesně. No ne, ne. Ty samý otázky, ale teďko na tebe. Jo. Co je incest? To je incest? Ne, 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 nechci incest, sorry. Tak. To já můžu mít češkovskou... Ty jo, šaškovská helmice, to nejpadá vůbec špatně, že já bych si ji koupil. A kurva, já si ji koupím. Tak, co tu máme dál? Curse Bites, zvyšuje rezistenci na curse, tak to doufám, že potřeba. Hele, má human effigy. Jenom jednu, ale má jí, no. Thank you carving, I'm sorry carving. Very good carving, fragrant bench of yore. Repair powder a nějaký kouzlo. Co zajímavý věci, co musí nechat. Tak, podíváme se, jak moc kretensky teďko budu vypadat. Ale ten úst, jo, tak ten ksicht je fakt děsivý. Já myslím, že tohleto je ještě víc děsivější než ta maska, co jsem měl předtím, ta maska Coryho Taylora. Co to mám? To něco dává, nebo? Protože teď se mi tady objevil vlevo nahoře ještě i zbroj up. To možná zvyšuje zbroj nebo něco? Nevím. Asi ne, ale asi nějaký bonus to možná má, ten Jester set tady toho šaška, možná ne, možná jo, nevím. Objevilo se tam něco novýho, takže asi kvůli tomu vražednému úsměvu. Takže vás tady ale je, kurva. Do prdele, já! Co to má za... On má... No to je teda ale pořádnej luk, kámo, to se jako vážně nesral s tím, že by si chtěl vzít nějaký jako menší kalibr. No, paráda. Nešlo by tohle to nějak prorazit? Jo, takhle. Tak ne, pro... To je balisto, dobrý, ještě že za ní někdo není, ten by mi to zrovna napravil pořádným šípem. A ah, fire arrow, jasně, můžu to použít, jo. Řekl jsem použít, ne, chlastat tady. Ty jeden skurvený ochlasto. Jo, můžu, Tak kdybych to možná vzal... Je tady nějaká ještě cesta? Nebo ne? Asi ne, co? Nebo jo? Že by tady byla jenom takhle jakože suchá chodba. A v ní takovéhle místnost, no tak asi jo, no. Tak okej, tak na to sereme, nebo že by byla tady, nah. No nic no. Každopádně myslím, že už to tady asi zapíchnu, protože už mi zase začínají padat ty FPS, asi to vidíte, je to kvůli tomu, že mám vážně málo místa už. Takže... No, to je vážně, to je blbý. Fraps už mě vážně dneska trolí, takže jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, opravdu pro mě moc znamená každý palec nahoru, sdílení a vůbec celkově, že sledujete. Omlouvám se, tato epizoda byla vážně dost chaotická,
bylo to prostříhaný a podobně a celkově měl jsem vážně krušný chvíle při téhle epizodce, ale tak doufám, že i tak se vám aspoň trochu líbila. Jinak vpravo nahoře teď máte tlačítko Dark Souls 2 playlist, kde najdete všechny díly téhle hovácké série. A v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, byl bych moc rád, kdybyste se tam přidali, protože vás tam můžu informovat o nejnovějším dění ohledně mého kanálu a vůbec tak podobně. Můžete tam mrknout i na nějaký fanouškovský obrázky a vůbec spoustu dalších věcí. Takže ještě jednou díky moc, uvidíme se zase u další epizody, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a příště zase už s vyřešeným frapsem a místem na disku, vyčištěným péčkem a všechny viry a podobně, zase nazdar!